dívat na svůj obličej jenom. To je super. Tak co, Baru? Jo, jsem připravená, Baruško. Ahoj, Baru, ahoj ženy. Ahoj, já tě moc zdravím a zdravím i vás ostatní. Děkujeme, že jste se připojili. Vypadá, že vás je tady docela hodně. A přeju vám krásné dopoledne, i tobě, Baru. A já ráda bych se tě zeptala, jaké máš léto? Jaké jsou první dny tvého léta? Ježiš, první dny mého léta, no pracovní. Pracovní. A kam odklízíš děti, když pracuješ, prosím tě? Sdílej mi to, mě to hrozně zajímá, kam dáváš. Nikam, my jsme pořád ve stejném režimu vlastně, protože já mám domškoláky, to znamená, nevyužívám to super hlídání dětí od pondělí do pátku, ale máme je doma, takže máme režim s mým mužem, kdy se u nich vlastně střídáme. A oni jsou, za prvý teda, teď už jsou velký, bych mohla říct. Mám vlastně kluky 6, 9 a 12 let, takže když něco potřebuji udělat i v jejich přítomnosti, tak už to samozřejmě jde, už to není to 2letý, 3letý dítě, jo, už se s nima můžeš domluvit, ale samozřejmě to střídání je úplně nejlepší varianta. To jsme si vyzkoušeli už vlastně spoustu let nazpátek, kdy jsem viděla, že školka úplně nám nefunguje, jak bych potřebovala, že to dítě je tak často nemocný, že to vůbec nedává smysl ho tam posílat, že stejně doma. A že bude muset najít nějaký jako jiný způsob, který nám bude fungovat. Takže léto za mě žádná změna vůbec. Jako. Rozumím. Já mám samozřejmě pro tebe nachystáno spoustu otázek, které by měly směřovat k ženství, sebevědomí a tak, ale to domškoláctví mě to s tím docela ladí, protože by mě zajímalo, jestli pro tebe bylo těžké si to domškoláctví ustát před okolím, anebo jestli jsi ten typ ženy, která řekne, my to máme takhle a je mně úplně jedno, co si o tom myslíte kdo druhý. Jakým způsobem jste přistoupili s tvým mužem k tomu domškoláctví? Baru, my jsme vlastně v takový asi bublině, že pro mě ještě než jsme začali řešit školu, tak už to byla úplně jako legitimní možnost, že vlastně moje švagrová měla děti v domácím vzdělávání, moje nejlepší kamarádka měla děti v domácím vzdělávání a viděla jsem ty lidi okolo sebe i spoustu třeba mých zákaznic. Už mělo děti jakože dneska jsou velký, dneska prostě jsou na středních, vysokých školách a už je měli na domškoláctví, takže pro mě to byla taková jako normální možnost, jako buď domškoláctví, nebo normální škola, taky úplně jakoby ne, prostě nějaká, kde budou splňovat požadavky, které já vnímám, že jsou důležitý v tom, aby byly naplněny v tom vzdělávání. No, takže jako dneska, když se s někým potkám, kdo je trošku jako mimo naši sociální bublinu a třeba jako ježiš, no to nebudou socializovat, a říkám, jako myslíte si, že jsou celý den zavřený doma, nebo jak máte pocit, že to funguje? Jako zavřete 6letý dítě mezi 36letých dětí, jak se tam jako bude socializovat? Co se naučí od jiných 6letých dětí? Teď to jsou bytosti prostě, který, když dáš dohromady, to nemůže fungovat. Jo? Jako za mě. Víš co, to je... nejsou emočně vyspělí, neumí tam ty věci, které umí potom ty starší děti, že jo? Takže jaká socializace? Jestli chceme socializovat, šoupněme je s dětma, který jsou 8, 9, 10, 11, 15 let, prostě pak se budou socializovat. Jako, jo? Takže za mě vůbec socializuji tím, že se jdu do krámu, jdu za kamarádkama a za kamarádama jejich. Jo? Máme nějaký příbuzný, chodíme do obchodu, chodíme na výlety, všude se setkávají s nějakýma lidma. Ta největší socializace opravdu neprobíhá ve škole, ve třídě stejně starých dětí, ale to, že jdu třeba do obchodu a umím komunikovat s tou prodavačkou. Vidí rodiče, že pozdraví, poděkujou, tak to začnou dělat. Ani jim nemusíme říkat, že to mají dělat prostě. Každý dítě, až je na to zralý, začne to dělat. Jaký já jsem příklad, tak to děti prostě nasejou za mě. Jo, super, děkuji. Já mám teda děti, 2 syny jsou už ve škole. Tam jsme zvolili klasiku, ale s tím, že já to mám v sobě, že vlastně ten největší základ jim dáváme my doma. No jasně. Je docela málo dětí a říkali jsme si, že kdyby se kdykoliv cokoliv jako naskytlo, takže to budeme řešit aktivně, ale v tuto chvíli jsme zvolili vlastně tuto možnost. A... No. Dobré. My jsme taky jsme měli děti ve škole. Jo. Zkusili jsme si to.
Nejstarší prostě začal chodit normálně do školy. Ještě druhorozený, ten si vyzkoušel vlastně půl rok ve škole už jenom. A pak jsme si řekli, že ne, no. Že stačilo. Rozumím. Děkuji moc za sdílení, Baru. A já teda ještě jednou bych ti chtěla poděkovat, že jsi na mě udělala čas a že mi věnuješ ten tvůj prostor. Děkuji za odpovědi na léto a chtěla bych se tě zeptat na cestu toho tvého ženství, protože z tebe stříká sebevědomí. Z tebe úplně jako sála. Já už tě pozoruju teda dlouho, já nevím, jestli ty jsi to zaregistrovala, já už tě sleduju prostě minimálně 2 roky. A chtěla bych se zeptat, jestli tohle jsi měla od dětství, že to v tobě rodiče podporovali a že jsi se cítila vždycky takhle krásně a sebevědomě a opravdu to z tebe zářilo, anebo je to věc, ke které jsi musela sama svým životem, případně vedle svého muže, anebo případně sama v sobě jako dojít. Moc by mě zajímala ta cesta k tomu tvému teď stříkajícímu sebevědomí. Nad tím tak jako přemýšlím, jak to vnímám vlastně já, jestli se vnímám vůbec jako sebevědomě, protože nad tím takhle nepřemýšlíš, víš, jako v ten moment. Ale nebylo to tak vždycky. Jako myslím si, že když ženy dospívají, tak je to tak velká pračka pro to všechno, že samozřejmě přišla jsem si vošklivá, že mám tohleto takový a makový, jo, takže dlouho jsem si přišla vlastně vošklivá, mám pocit, že se to zlomilo až s tím, když třeba člověk tak nějak začne randit a ty kluci se začnou dvořit a začnou jí říkat jako těm ženám, prostě jo, ty jsi hezká, se mi líbíš, jo, máš hezký tohleto, tamhleto a najednou si říkáš, aha, takže asi nejsem tak vošklivá, jak jsem si myslela, jo, že to na to může mít nějaký vliv. Samozřejmě, pokud někdo vyrůstá v prostředí, kde se k tomu přidá i rodina, jo, že tu ženu vlastně schazujou. A může to být i v legraci, to je jedno, to bolí furt úplně jako stejně. Ano, a když si třeba děláme legrácky jako s kamarádkama, nějaký říkám, hele, a je to ještě v pohodě, jo, bavíme se, je to sranda, nebo je ti to ještě komfortní? Že si někdy uvědomuji, že opravdu jako i tady ty věci, jo, Maruška tamhle dospívá, jo, a ze srandy prostě rodinná oslava, no jo, Maruška, ta má kozy jako vozy, jo, a tyjo, to tu holku může úplně semlít, jo, a nikdo to nemyslí špatně a ve finále se to všem líbí, v jakou krásnou ženu ona zraje, ale nikdo to neřekne, všichni si dělají jako legrácky třeba, jo, takže to jsou takový momenty, kdy my můžeme dneska si říct, jak ty naše děti, a nejenom holčičky, ale i kluky budeme vychovávat a že je budeme podporovat v tom, že to sebevědomí budeme posilovat. Rozumím. A ty jsi třeba měla jsi tatínka, který by ti dokázal říct, Baru, roste z tebe krásná žena? Protože já třeba ne. Pro mě to bylo strašlivě těžké, protože můj otec mě vlastně nikdy jako takto nevyjádřil. Vlastně nikdo z mé rodiny. Ne. V negativním slova smyslu. Tak jestli ty jsi měla jako rodiče, který ti řekl... My jsme se i nějakou dobu jsme se nevídali, protože naši byli rozvedený úplně od malička, takže já jsem ho neměla vedle sebe. A určitě mým velkým vzorem byla třeba jako babička s dědou. A mám pocit, že i babička byla mým nějakým vzorem toho ženství, jak o sebe pečovat, jak si to užívat, že jsem žena. Jo, ale já mám pocit, že jsem se asi jako rozhodla, že se budu mít ráda. Hezky. Jo, že v jeden moment se rozhodneš. Jako kromě toho, že člověk dospívá, a teď ono je to dlouhý období, že jo. Prostě toho dospívání, kdy se ti mění to tělo, rostou ty prsa, teď jako některé holky mají trauma, že mají tu menstruaci mezi prvníma, další mají trauma, že ji ještě nemají, jo. A když už si tímhletím projdeš a seš sebevědomá žena, tak v ten moment vlastně přijde třeba mateřství. A seš to znova. Furt nový tělo prostě, každou chvíli, furt ti něco není, to tomu nepřispěje, že jo, jdeš do skříně a nic ti není. A já měla ty 3 děti za sebou, takže mám pocit, že fakt jako 10 let furt moje postava jako dělala takhle. Jasně. Do 48 kilo až 75 kilo, jo, po každý jiný prsa. A to je hrozný, najednou si zvykneš, že máš obrovský prsa, jsi holt jako tlustější a pak to zase zhubneš a vůbec z toho nemáš radost. Protože ve finále jako je to zase nový tělo a zase si musíš zvykat. A proto třeba to převádím i do té módy, aby to oblečení bylo té ženě pohodlný i v momentě, kdy třeba stlousne nebo zhubne, aby se furt dalo nosit, víš?
že vím, že mi hrozně sráželo sebevědomí to, že v té skříni ty kalhoty mi nejsou. I když Ano, jasně jsem těhotná, dobrý, nezapneš to přes břicho, ale oni mi nebyli ani přes zadek. Jasně, je to normální, musí ti přibrat zadek, prostě musí tam být ty tukové zásoby, protože ten porod bude náročný. Můžeš si to 100krát říkat, že je to normální, ale v ten moment, kdy máš na sobě ty kalhoty, nevejdeš si do nich, máš nový tělo. a cítíš se hrozně prostě. Je to zásah do té psychiky obrovský, jako přiznejme si to. A okolí přesně nepřidá ti, ty máš velký bříško, a já to myslím obdivně. Ano, přesně. No. Jak Jasně. se ti nalili prsa a ty budeš mít dvojčata, že? Jasně. No, kolik tam máš dětí? Jako, a nebo naopak, máš tam vůbec miminko, máš tak malý břicho? Jasně, Furt jasně. neustále komentujeme ženský těla. Jako, Jasně. A je to zcela, jakoby pro všechny je to v pořádku, že? A No. přitom tím můžeš velmi zraňovat a většinou to nepodpoří. není, protože třeba ve vzdělání tohle neděláme, že jo? Neříkáme, ty jsi jenom prodavačka, nebo jako, víš, jako, to jako nekomentujeme vůbec, ale to tělo, jako kdyby byl nějaký veřejný majetek. Jo, já to vnímám taky tak, no. Ty jsi celý život hubená, ty nemáš problém, ty jsi celý život tlustá, ty máš problém, že? Prostě takové jako strašný bullshit. No. No. Jak jsi říkala, že ty ses rozhodla, že se budeš mít ráda. Já to mám úplně stejně, já jsem se taky rozhodla, ale já jsem se to naučila až fakt jako pozdě. Už jsem byla jako manželkou muže, který se mi s tím i třeba snažil pomoct, ale vlastně dokud jsem se já proto nerozhodla, tak on mi naprosto neměl šanci pomoct. Jo, Jaká byla ta přesně. tvoje cesta? Ty jsi byla už vdaná, už jsi měla svého partnera, když se tady pro toto rozhodla? Hele, nevím, kde nastal ten moment, Baru, protože to už je strašně dávno. Jo? Strašně A říkám, pak tomu vlastně do toho hodili vidle ty děti a to mateřství, takže jsem byla znova na začátku. Jako, ten moment, co jsem se začala mít nějak jako ráda, byla jsem spokojená se svým tělem, se svým obličejem, prostě s celým tím zezřením, s tím, jaká jsem, a pak najednou přijde to mateřství a jsi jakoby v tom na novo. Jo, to jak jsme si Takže jako nedokážu říct, kde je ten okamžik, protože to už je třeba 20 let nazpátek. Hezky. No. Jo, mě letos na podzim mi bude 40, že jo. Že už jako děsivý, říkám vždycky, to bylo před 20 lety. Jo, jasně. Tak mě bude Jsem myslela, že to budu říkat 70, víš, a najednou už dneska můžu říkat, to bylo před 20 lety. Jo, taky už mě to docela děsí. No, když řeknu v 87., že jsem se narodila, tak furt mi bylo 18 a najednou je mi 38, že? Víš, přesně, kde se to je nějaký divný. Do jaké míry si myslíš, že je v pořádku, když je žena závislá na tom, aby jí druzí říkali, že stojí za to? To je blbý, to je blbý. Já si právě snažím jako třeba i těmi pyžamy komunikovat to, že je strašně potřeba, aby ta žena to měla sama v sobě srovnané a věděla, že ona je hodnotná a ona má tu cenu a je hodna té lásky sama pro sebe, protože potom vlastně září a nepotřebuje závisle na druhých jako slyšet, hele, sluší mi to, jsem jako dost dobrá, víš? Jak to vnímáš ty? Já vždycky říkám, že je dobrý udělat si takový jako cvičení před zrcadlem. Fakt jako pravidelně, třeba když se jako vykoupeš a děláš si nějakou kosmetiku, prostě nějaký procedury, že jo, my ženy minimálně si namažeme obličej, že jo, vyčistíme zuby a podívat se do toho zrcadla a zafokusovat se na věci, které jsou na nás krásné. Já tohle to dělám i u ostatních žen, že vidím na ní to, co je na ní krásný. A nevnímám třeba, že má velký břicho. Protože vidím, že má krásný oči a krásný vlasy. A na tohle to se fokusuju. A ono, když takhle začneme smýšlet třeba i o těch ostatních ženách, se to propisuje, že vlastně jsme tolerantnější i sami k sobě. Když jsme tolerantnější sami k sobě, jsme zároveň tolerantnější i k ostatním ženám. Je to jako propojený. Dneska vidíš na sociálních sítích, že opravdu lidi nešetří hejtama. Fakt, co dokáže říct žena ženě. Já jsem pochválila, o tom mám teď rozepsaný příspěvek, já jsem pochválila Agátu Hanichovou. Že přijde fakt hezká, mi se líbí. Od té doby, co vyhrála tu Vícemis, prostě byla moje favoritka. Prostě mně se líbí, jo? A chápu, že někomu se líbit nemusí. A já jsem jí napsala, že jí to moc sluší pod jedním rýlem a že je nádherná žena. Baru, to jsem si dovolila. Jako vysmátý smajlíky,
V profilovce nemám fotku s brejlema, takže jestli nepotřebuju brejle, jo, a takovýhle, jako úplně, a říkám, jako přijde vám to normální, prostě já tady řeknu, že se mi někdo líbí a vy mi budete říkat, že potřebuju brejle? Co vám je do toho? Samozřejmě, jo, to jsou nešťastní lidi, kteří mají potřebu tohleto dělat, ale někdy se můžeme fakt jako, jestli vnitřně máme pocit odsuzovat ženy za to, že jsou tlustý, něco prostě, tak to zrcadlí vždycky něco v nás a to, že nemáme rádi sami sebe. Přesně, náš postoj sami k sobě, no. Já to taky tak vidím. A vlastně proto ani nemám potřebu se nikdy do takových hejtů, víš, jako pouštět, protože mám pocit, že ten člověk, on si z toho stejně vezme jenom to, co on potřebuje v tu chvíli a nepůjde nikdy hloub. Protože já potřebuju tu hloubku a ten člověk, který hejtí, prostě tu hloubku nevezme. Takže pro něj stejně bude vždycky jenom... Jo. Ne, oni se špatně vyspali, někde si tam flusnou, jsou v pohodě, ale jako říkám si, tyjo, nevím, jak to dělají ty ženy, že se s tím srovnávají. Víš, jako někde to na tebe stejně působí, někde to na tebe stejně vyskočí. Chápu, že určitě už jako v tenhle moment nečteš asi komentáře, když seš takhle známá, děláš takovýhle obsah a už tě vidí tolik lidí, včetně těch, kteří mají potřebu, jo, protože mně se to třeba tolik neděje. Nebo se mi to třeba stalo u jednoho reelu, já jsem ho smazala a pak zase dobrý. Jo. Ale jako neumím si představit, jako, co ty herečky, známý osobnosti, zpěvačky a tak dále, že jo, Eva Farná, prostě ta věčně furt někdo komentuje, mně přijde, jak má nádherný kostýmy, jak má skvělou siluetu, prostě nevím, kdo jí to navrhuje, ale je to skvělá práce, pro mě je takový nějaký sen, že bych mohla jednou oblíct něco Evy Farný úplně, protože je nádherná, umí zpívat a tam je věčně nablito pod těma jíma příspěvky. Jasně. Jo, a zároveň ona je ta, která prostě to své tělo přijímá zcela, že? No. Zpívá o tom, jak jako vlastně, co to tělo vydrželo, miluju to tělo, prostě přestože třeba se nelíbí mase, že? A jo, to jsou... Tam míří baru i další moje otázka. Ty vlastně ty jsi žena, která obléká druhé ženy do pohodlného, krásného spodního prádla. Je to tak? Tak první moje otázka, proč vůbec, když to naprosto není vidět? Nikdo prostě nikdy nevidí to, co já mám za podprsenku. Prosím, odpověz mi na otázku, proč si žena má dávat něco nádherného, krajkového na sebe. Ono je to jako víceméně jasné, ale prosím... Je to jasné, víš, že mě sleduješ. Jako pro mě, protože já to mám s těmi pyžamy, jo? Já prostě pyžama nikdy nikdo nevidí. Ano. Nikdy. Ale prostě proč bychom to měli dělat? Jako, proč nenosit ty hnusné hadry a ty vytahané, jak tam máš, víš, takovou tu bavlnu, už takovou tu čárkovanou a ty si řekneš, ještě to nedám do hader, ještě mi to půl roku poslouží. By to teď měli všechny ty ženy jako vyhodit a začít se opečovávat jinak, Barunko. Proč? Hele, co nosíme ve spod září na venek? A my to víme. Víme, co nosíme celou dobu. Já to vím, co mám na sobě za prádlo. To za prvý, jo, že ta naše energie se úplně promění. A my, když dopouštíme to, že i v momentě, kdy to nejde vidět, tak nám nezáleží na tom, jak to vypadá, jo, tak děláme to nejhorší vlastně svojí mysli a i tomu svýmu sebevědomí. Že říkám, jako ani nejnovější kabelka od Prády ti nedodá jako sebevědomí. Když budeš mít pod těma šatama hnusný, roztrhaný prádlo, tak to víš, sepraný prádlo, jo, opravdu někdy si říct, hele, tyjo, tohle to už fakt mi dosloužilo. Jako proč to pořád tahám, jenom protože to drží? Jo. A to jsou častokrát i lidi, jako řekla by si někdo jako hodně ekologicky smýšlí, tak to nechce vyhodit, šetří prostředí, ale to tak častokrát vůbec není. Ty ženy se upozadily někam, jo, v momentě, kdy jasně chápu, že někomu stačí třeba 3 podprsenky a nepotřebuje mít 30, jo, i když si myslím, že to je naprosto normální, protože když se zeptáš, kolik má někdo triček nebo šatů, tak ti nikdo neřekne, že tahá jedny. Ale absolutně po mateřský se setkávám s tím, já mám jednu kojící podprsenku a teď, když jako se z toho slíkne, anebo mi řekne, že jde ke mně na fitting, že se předtím stavila prostě v DMku, kde si koupila takovou tu bezkosticovou Belindu, protože se styděla přijít v tom, co každý den nosí. Ano, ano. A nebo si to ženy třeba schovávají, to znám od babiček, že mají jako hezké prádlo k doktorovi, ale co nosí jako jindy, to je úplně fuk.
A proč by doktor, jako já si k doktorovi neholím ani nohy, když je nechci mít zrovna oholený, jako proč? Víš co? Je mi úplně jedno, co ty máš na sobě, jako. To je tak jako zažité vlastně, že jako pro druhé se teda obleču, ale pro sebe to je jedno. Já jsem ta na tom posledním místě. Hlavně, že jsou děti obstarané, hlavně, že je pes poklizený, víš, jako tento způsob, to musíme vymítit z těch českých No domů. a to jsou ty věci přesně, i to pyžámko, i když je to na noc, nebo oblečení na doma, že jo. Já se v tom vidím a cítím, i když třeba jdu na záchod, myju si ruce a vidím se v tom zrcadle. A když mi to sluší, tak to tam funguje v tom mozku. Víš, tam se to úplně se to jako propojí a zvedne ti tu náladu, než se vidíš v tom zrcadle. Jo, a teď prostě neříkám, že musíme být furt jako ze žurnálu, prostě někdy si hodím sprchovej drdol, jo, nemusím být namalovaná a jsem s tím v pohodě, ale když budu v něčem roztrhaném, cítím se unavená, jako někdy se i jen tak pro zábavu namaluju, i na doma, když to cítím, že mi to udělá radost. Ano, přesně. Nebo si nalakuješ nechty, protože je to strašná blbost a nikdy to nikdo nevidí, ale ty to děláš pro sebe prostě. Já to vnímám úplně stejně, Baru. Jo, protože jako holky, nezašla jsem si na manikuru a jak teď vypadají moje nechty, tak cítím, že pokaždým, když na ně koukám, mě to úplně stráží. A stejně tak, když mám nově udělaný nechty, tak mě to úplně povznáší. Přesně. Jo, a to je mnohem jednodušší oblít si ráno hezký spodní prádlo, než ty nechty, když na ně někam chodíš, jo? A nebo myslela ses, tak máš smůlu, jako slomí se ti nehet a máš smůlu, ale to prádlo tam můžeš mít po každý. Já to úplně cítím, i když mám energii na hovno, obliču krásný červený krajkový kalhotky a úplně, jo, to udělá jako... Jasně, no, protože se najednou na sebe díváš takovým tím, jo, ty jsi kočka, že? A není tam takové to, bože, ty jsi šubra prostě. No. Podívej se na sebe. No. A to, jak k sobě mluvíš, tak vlastně potom necháváš i druhé k sobě mluvit, že? A jaký by byl svět krásný, kdybychom se měli všechny rádi a kdybychom si nenechali na sebe plivat a tím pádem by nikdo ani třeba neměl potřebu jako plivat. No, tak možná i v tom vlastně souvisí to sebevědomí, jako mít se ráda, i když to nikdo nevidí. Jasně. Jo, protože i kvůli těm dětem, že? Ty prostě nechceš jako říkat dětem, hele, ty se musíš mít rád a potom, aby viděl mámu, která sama má sebe úplně na posledním místě, to prostě to dítě přečte, že to je nějaký jako nesmysl, že? No jasně. A holčičky, kolik jako sajou si z toho takového našeho energetického pole a když nás většině slyší před zrcadlem říkat, že jsem jako tlustá, tak to začnou říkat. A když to začnou říkat, začnou tomu věřit. Jo, tak jenom tady to si uvědomovat, že opravdu těm dětem dáváme nějaký neustále příklad. Je úplně jedno, co jim říkáme, když děláme něco jiného potom. Jo, přesně. To jsem teď právě měla o tom jedno reelsko. Já teda mám ještě docela dost malé dosahy pořád, ale pořád si říkám, že prostě já to stejně jako tímto způsobem chci komunikovat. Že úplně největší službu tomu dítěti uděláš, když prostě budeš mít ráda sama sebe. To je úplně jako základ všeho. Ve vztahu k ním, ve vztahu k sobě, ve vztahu k partnerovi, ve vztahu v práci, úplně kdekoliv. A druhá moje otázka, Baru, co se týče toho, o čem jsi mluvila. Ty se dost často v tom prádle prezentuješ, i na sítích. Setkala ses někdy s tím, že by nejenom jakoby hnusné komentáře, ale třeba, že byl někdo vyložený jako prase na tebe? Jakým způsobem si hlídáš tady tuhle hranici, aby se k tobě nedostal nějaký jako fakt úchyl? A jakým způsobem? Hodně jsem si to ladila i za úkor dosahů, že jsem chtěla tvořit jenom pro ženy. Takže jsem muže úplně jako vylifrovala. Dneska už to tak nemám. Jo? Dneska už to třeba nehlídám a nemám s tím problém, ale věděla jsem na začátku, že s tímhletím mým tématem, jo, že potřebuji opravdu si držet, kam se dostává ten můj obsah, ke komu. Protože v momentě, kdy se to dostane jako jeden chlap, druhý chlap a ten algoritmus, tady těm mužům se to líbí a začne to ukazovat ale já jsem neměla nastavený jakoby prodejní jako strategie a tu cestu toho zákazníka, v mém případě zákaznice tak, že to jde přes toho muže, který to kupuje té ženě, ale přes tu ženu, která maximálně řekne tomu muži, já chci k narozeninám prádlo od Báry Severin, ale potřebuji jí říct ty benefity proč. Jo, to je velmi důležitý. Takže jsem nelítostně blokovala ne každýho úchyla, ale každýho chlapa. Dneska už to nedělám, už je to jako, už nemusím.
už je tam tak velká ženská základna, že těch pár mužů, co mě sleduje. A když je něco, jednou jedinkrát jsem dostala hejty, vlastně, a jinak to jsou spíš jakoby nechutné věci, nebo takový to jako, jo, to je prdelka k nakousnutí. Hele, já to ukazuju pro ty ženy, že dělám prádlo. Jak to mám do prčic jako jinak asi předvíst, jo? Jako, tohle není pro mě lichotka. Jako není to pro mě lichotka. Sorry, jako o co se tady snažíš, jo? Já tady snažím se prodávat svoji tvorbu, je to něco, co miluju, pomáhám prostě tisícům ženám, jako to jsou tisíce žen, co mají ode mě prádlo. A jako chápu, že jsou určitě ženy, které to dělají proto, aby dostávali tyhle ty komentáře, aby tihle ti muži sledovali, ale já to takhle prostě nemám. No. Rozumím. Takže pak hráš do bloku, říkám jedinkrát jeden reel a to se chytl někam, to byl samej rybář. A já jsem tam sdílela něco o tom, jak dávám svoje tělo jakoby dokupy skrze tancování po tom porodu, protože po tom 3. dítěti jako dlouho mě trápilo větší bříško a prostě musela jsem se naučit ho mít ráda, ale pak najednou jsem zjistila, že když jsem nějaký věci začlenila, že se začíná fakt jako splošťovat. Konečně 3 roky po 3. porodu. Jo. No a tam byly takový komenty typu jako v podstatě dělej ze sebou něco. Jako když ukážeš tu zranitelnost, že oni ti víc do toho jakoby zarejou. A teď ta profilovka, ten tlustej rybář s rybou, takovýhle pupek. A já úplně říkám, a kolik ty si porodil dětí, ty vole? Jako, víš, ale neměla jsem na to jakoby ty koule nebo prostě tu odvahu, abych ty hejty využila v to, že budu mít nějaký obrovský dosah a radši jsem to reelsko smazala. Jako nestálo mi to za to, protože každý ti třeba řekne, jo, využij ty hejty nebo něco, ale v ten moment jako já jsem věděla, že by mi to škodilo psychicky, že mi to za to nestojí. Ano. A to, že jsem ten reel smazala, moje výdělky nějak neovlivnilo. Takže. Jasně. Protože spotřebovala ochránit tu chvíli sama sebe prostě. Přesně. Jo, a protože víš, že jako na druhou stranu dostáváš neustále nějaký pochvalný komentáře, jak od žen, tak od mužů. A pak najednou jako úplně někdo se špatně vyspal a má potřebu ti to jako nandat. To jsem si řekla, hele, to ne. Jo, to nemám zapotřebí. Jak se na to dívá tvůj muž, Baru? Jestli není mu nepříjemné, že se tak vlastně, řekněme, ukazuješ? Není mu nepříjemný, že se takhle ukazuju, ale řekla bych, že ty komentáře jako něco o prdelce k nakousnutí nebo ty jsi tak sexy, jako to úplně nemusí. No, ono jich je teda minimum, fakt jich je minimum. Jo? Tím, že já jsem si fakt... Stálo mě to samozřejmě víc času. Jo, mnohem víc času, než když člověk dělá cokoliv jinýho. Když třeba učím i ženy, jak podnikat v tom našem tvůrčím biznesu, tak tam se ti nelepí žádný jako další jako balast, který by tě sledoval kvůli takovému obsahu a přitom nebyl tvůj ideální klient, jo? Ale prostě jakmile se ukazuješ ve spodním prádle, tak logicky, jo. Natahuješ na sebe ty lidi. No. Vnímáš jeho podporu tvého muže? Obrovskou. To bych jinýho muže ani neměla, hele. Jo. Jako to mám tak jako nastavený, že to bych si s nikým takovým dítě ani nepořídila. Hezky. A ty jsi prádlo dělala už předtím, než jste měli děti? Je to tak? Ne, prádlo jsem začala dělat, když jsem otěhotněla. S prvním. Jo. A já jsem pracovala v reklamní agentuře a věděla jsem, že se tam nevrátím. Jo. V ten moment, kdy mi po těch pár týdnech potvrdila gynekoložka těhotenství, tak hned v té hlavě mi to začalo šrotovat a hned jsem si řekla, založím značku luxusního spodního prádla. Hezky. Šlo jak blesk z čistého nebe, ale tak jako to nebyl nějaké, já jsem vždycky milovala módu, chtěla jsem být návrhářka a tam nebyla ta podpora doma, jako maminka ze mě chtěla mít učitelku, jo. Ačkoliv jsem šla na uměleckou střední, uměleckou vysokou, jo, ale ty rodiče v 15 nevíš nic, nedokážeš si to prosadit a většina z nás, naše kariéry se odvíjí od toho, co chtěli naši rodiče, ne co jsme chtěli my. Jo? Ale já jsem takovým nějakým obloukem k tomu došla. Dneska jsem třeba ráda za tu průpravu v tom grafickém designu, který jsem studovala, že se mi to nesmírně hodí. Jo, že ty věci vidíš, máš to v malíčku, až mi vlastně dochází, že opravdu se s tím člověk jen tak jako nenarodí.
Jo? Jo. Takže když chceš potom udělat jakoby hezký příspěvek, tak i když použiješ šablonu z Canvy, tak spousta lidí to dokáže. Myslela jsem si, že když použiju, že člověk šablonu z Canvy bude vždycky v pohodě. Dá se to prostě uspůsobit tak, že to není koukatelný, není to čitelný. Jsou takový ty základy v té grafice, no, který se musíš držet, protože potřebuješ doručit ten obsah těm lidem. Že jo, to, co já říkám, potřebuji, aby se na to dalo koukat, aby se to dobře četlo. Protože když se to dobře nečte, tak si to nikdo nepřečte. Protože to nejde. Jako... Práva nebude doručena, rozumím. No. Jo, díky. Baru, ještě taková moje otázka, protože já se samozřejmě zaměřuju na odpočinek a dost se setkávám s tím, vlastně 2 roky se věnuju pyžamům a za ty 2 roky jsem zjistila, že spousta žen si velmi vyčítá to, že chvilku něco nedělá. Jaká je tvoje forma sebepéče, když je toho hodně, když víš, že už jako si na hraně svých možností, jestli odpočíváš až jako v momentě, kdy ti tělo řekne Baru stop, anebo jestli to máš v kalendáři a hlídáš si, hele, mám toho hodně, tak tady tento den mám prostě volno a nepřijímám žádné hovory, nedělám nic. Jakým způsobem ty odpočíváš? Já mám pravidla. A dneska jsem zrovna holkám do Next Levelu přesně na tohleto téma natáčela živák. Jo. A já mám pravidla pro to, abych si udržela nějakou, říkám tomu, pracovní hygienu. Jo. Jenže v našem povolání je strašně těžký, protože my pracujeme i o víkendech. Je to přirozený, jo? Děláš módní přehlídku, jedeš na trhy, děláš nějakou akci, to je všechno, co se děje o víkendech, večer, po práci a tak dále. Takže tam je důležitý opravdu si to pečlivě hlídat a plánovat. Jo? Když nemám tady ty jakoby víkendové akce, tak klasicky jedu, že víkend je volný, nepracuji, pokud není třeba nějaký konec kampaně. A já jsem si to prostě nepřipravila dopředu. Já jsem typický deadlineář, jo. Někdy to může vypadat, jak mám všechno super naplánovaný, ale prostě umělec, bohem, jo. Takže je hezky, jdeme se s dětma koupat, protože prostě je hezky a ten e-mail budu psát o půlnoci. Jo, ale nemůžu si jako stěžovat. No, podnikám a musím pracovat v noci. No proč? Protože jsem si odpoledne ve čtvrtek válela šunky u rybníka s dětma prostě, když byli ostatní v práci a ve škole. No tak prostě pracuji pak o půlnoci. Je to moje volba. Jo? Ale v tomhletom samozřejmě je lehký potom sklouznout do něčeho, že se třeba přepracuješ. Jo? Takže určitě mi pomáhá jako spíš se držet těch pravidel. Že třeba pondělí, středa pevně já jsem tady ve studiu. Jo? Na pondělí, středu si plánuju fittingy s klientkama, plánuju si i třeba živý vysílání a zoomy s holkama, který mentoruju. Pátky mám takový jako otevřený, že když je třeba potřeba, někdo nemá jindy možnost, jo? Nebo potřebu třeba ženě z Gold Clubu fakt jako udělat zkoušku v nějaký datum, tak třeba použiju ten pátek. Úterý, čtvrtek tady nejsem, jsem s dětma a tam v momentě je třeba pracuju, když mi to vyjde, že si udělám obsah na sítě. Jo. A snažím se tohle jakoby dodržovat a o víkendu ani nebejt na těch sociálních sítích. Pokud říkám, nejede mi kampaň, tam je potřeba potom reagovat, jo. Když jedete hlavně věci organicky, tak když mi někdo napíše komentář, já mu potřebuji odpovědět. Jo. Když třeba v pondělí je deadline a někdo má dotazy, potřebuju tam být, to jsou taky výjimky, ale jinak standardně prostě se držím tady těch pravidel. No. Úterý, čtvrtek s dětičkama a vidím, jak to i krásně funguje, že tam je ten rytmus toho, udělám akční kroky a pak přesměruju pozornost někam jinam, abych nelpěla na tom, co se děje v tom, jo, jestli už se něco prodalo. To nejhorší, co můžeme udělat, že jo, když my něco tvoříme takhle pro ty lidi a teď možná to znáš taky, jako že člověk sklouzne do pocitu, tak co, už to někdo koupil, ty jo, budu mít peníze, prostě tady ty myšlenky vůbec nemám, protože jdu a soustředím se na něco jiného a naprosto věřím tomu, že když dělám věci podle stylu, jak se mají, tak prostě budou fungovat. Rozumím. Dobrá. Tak jo, Baru, já ti moc děkuju za tvůj čas ještě jednou. Jestli bys chtěla nakonec vzkázat něco mým i tvým sledujícím, protože jsem... No já bych se spíš nakonec chtěla, Baru, zeptat tebe. Jak ses dostala k těm pyžámkám? No ono je to vlastně taky takový příběh sebepřijetí.
protože já mám vlastně také 3 děti, mám 2 syny a dceru a když se mi narodil druhý syn, tak to bylo takové, že zpětně to vidím, že jsem se dotkla velkého dna. A potom, když se mi narodila ta dcera, tak a právě jsem se vždycky odkládala, víš, že jsem si nedokázala ani koupit třeba nosící bundu. Já jsem ji potřebovala, byla mi zima v kabátě rozeplem, ale říkala jsem si, nevydělávám. Jsem jenom na rodičovské, já prostě naprosto nic si nezasloužím, tak tohle byl jako můj mindset. No a potom se narodila dcera a já jsem jako začala si všímat toho, že ty vole, ty se vůbec vlastně nemáš jako ráda, ty sebe vůbec nemáš jako důležitou a tady chceš něco učit ty děti. Takže já jsem vlastně začala tím, že jsem začala hledat, abych mohla vyměnit svoje už ubrané pyžamo, které fakt bylo příšerné. Prostě už mělo takové ty dírky u toho pasu, kde už ti trčela ta guma. A já jsem to furt nosila, byla na něm nějaká sněhová vločka a napsané Snowy Dreams nebo tak něco. A já říkám, ty vole, tak já si koupím prostě hezké pyžamo. Furt jsem s těma dětma doma, furt jsou děti nemocné a já jsem nikdy žádné nesehnala. A protože si šiju 8 let, já jsem se to sama naučila, vlastně teď už 9, tak jsem si ušila prostě první pyžamo. A říkám, ty vole, to je fakt jako super, prostě já se fakt to prostě blbé pyžamo mě úplně jako rozzářilo a úplně mě právě nasměroval k tomu, jak se cítím doma a jak se cítím sama se sebou, tak se můžu cítit pro druhé. No a potom nastoupila na scénu moje švagrová, která si ode mě jedno pyžamo koupila a řekla mi, založ si značku. A já opět, ne, prostě neblbni, jo, vůbec, v žádném případě, to moje sebevědomí fakt jako nebylo nikde. No a potom jsem jich našla ještě pár a potom jsem začala hledat jako dílnu a tam to nějak nedopadlo. Potom jsem strašně dlouho hledala, kde by mi natiskli ten vzor té Kristýnky Lund, protože já jsem nechtěla zase jako tvořit z látek, které si každý může koupit a které můžeš jako nabídnout kdekoliv jinde, tak prostě pak najednou jsem začala strašně chtít mít svoji pyžamovou značku a vlastně už to nejde jinak, no. Protože já jsem jako byla vždycky tvůrčí, akorát to ve mně trošku zabili právě rodiče a třeba i jako nějaké to dospívání a jako nějaký jeden partner, který nebyl úplně podporující. Takže já jsem vlastně zpátky tam, kde jsem byla a skrze to, co jsem sama prožila, takové to víš z té nuly, fakt k tomu jako začít se mít ráda a právě, jak si říkala, vidět se v zrcadle fakt jako radostně a ne jak šubra, jak ta nejposlednější. Tak to jsem právě se rozhodla, že chci sdílet i s dalšími ženami. No, já jsem tohle přesně taky dražší pyžamo, kvalitnější pyžamo, vydrží ti to díl a cítíš se krásně, prostě pokaždý přesně zahlídneš se v zrcadle, zahlídneš se v odrazu trouby, prostě cokoliv a říkáš si, mě to sluší a to tak jako povznáší. A ta energie, pak všechno funguje líp, prostě mám pocit. Děti víc poslouchají, člověk víc vydělává, jo, jako... Prostě... Jo, je to tak. A to právě vidím velkou paralelu, víš, ve mně a v tobě, že vlastně ty děláš vlastně to též, že skrze spodní prádlo, které taky není vidět, tak učíš ženy k sebevědomí a... Takže no, není vidět. Já je učím, že má být vidět. Jo, takhle. No, jako já ale ráno tě vidí děti, vidí tě partner. Jasné. Jo. A když si vezmeme, ty, že? No, a když si vezmeme, jaká je pračka třeba i pro sexuální život, jako, jak nás to semele ty děti. A jak najednou, aby nám to fungovalo, tak to chce nějakou jako rekonstrukci vztahu, nebo víš, jako, že si člověk musí říct, aha, jo, tady jako najednou, jestli něco nezměníme, tak jako skončíme na 4 milováních za rok, jako třeba víš, jako prostě najednou úplně ten čas, že jo, ti pohlcují něco, pak zjistíš, že spánek lepší než milování, jo, ale pro ten vztah je to nesmírně důležité, aby tam byla ta intimita, něco, aby se partneři dotýkali a aby byli naladěni a přesně on, když jí vidí ráno, co si oblíká, může 100krát říkat, že je mu jedno, co má na sobě, nebo že jí má nejradši nahou, jo, ale ano, tam je nejlepší, tak jestli nechceš hezký prádlo, nenos žádný. Jo, jasně. Ale ne roztrhaný. To není prostě option, jako prostě, jo, tak choď bez podprsenky, bez kalhotek, prostě si do toho nechceš investovat, ano, tvoje tělo je dost dobrý, tak jak je. Ale ne, jako ty věci sepraný, jako to nechce nikdo vidět. Jasně, ani ty sama. No, přesně. Rozumím. Baru, já si projíždím ten seznam toho, o čem jsem si s tebou chtěla povídat a všechno mám pocit, že bylo splněno a povídalo se mi s tebou strašně krásně. Mě s tebou taky, Baruško. Děkuju. A jenom ti ještě řeknu, že od té doby, co tě znám, tak jsem vyměnila černé prádlo za růžové a červené. Hezky. Tak jenom ať to víš prostě. Paráda. No vidíš to.
stojíš jako v té mé linii toho sebepoznání a seberadosti, tak tam stojíš Krásný. prostě. Krásný. Tak jo. Tak jo, moc děkuju. Ještě možná bych napsala, teda řekla, jestli má někdo třeba nějaký dotaz k tomu, co jsme povídali. A i to uvidí třeba ze záznamu, tak klidně napište a jedna nebo druhá Bára nebo obě vám odpovědi. No, vidíš, to jsme mohli říct se spíše v průběhu, že? Na začátku vy jsme mohli říct, jestli máte nějaký dotaz, napište, ale to vůbec nevadí. Ano, vidíš. Ty jsi můj 3. rozhovor, takže já, víš, teďka se to jako naučím všechno a potom ty 10. rozhovory, to už bude úplně dokonalé. Jde ti to krásně, Baru. Děkuji, jsi laskavá. Teď už mám i mikrofon, dívej. Na koupališti za mnou přišla jedna moje kamarádka a říká, ty Baru, jako dobré, ale vůbec tě nebylo slyšet. Já ti přivedu manžela a manžel její. Prosím tě, já teď to nepoužívám, půjč si to a ať je tě dobře slyšet, víš? Takže já mám teď půjčenou techniku. A... To je hezký, to je hezký. Je Káťa píše, ahoj Katí, ahoj. Ahoj Kati, jste krásné ženy, píšeš. A ty jsi taky krásná. Super. Moc vám děkuju oběma, i Káti, i tobě, Baru, děkuju moc. Ať se ti daří v tvé tvorbě, ať se ti daří v tvém životě a věřím, že jsme se neviděli naposledy. I tobě, Baruško. Děkuju. Mějte se krásně, ženy. Ahoj, Katí. Ahoj, Baru, ahoj, Katí. Prostě, jo. A záznam potom bude opět na zdi nás obou a také na YouTube, kde vám zase všechno řeknu včas. Mějte se krásně i vy všechny naše sledující. Ahoj, ahoj, děkuju.